Když jsem se rozhodl, že budu dělat práci realitního makléře, tak jsem si vůbec nedokázal představit, co všechno tato práce obnáší a co vše musím umět, abych se stal úspěšným realitním makléřem. Začal jsem ve 23 letech, když mi na vysoké škole oznámili, že mi bohužel pro velký počet žáků nedají šanci jít na další zkoušku a musím studium opakovat. Já se cítil podveden a studium jsem ukončil. Pro mě tenkrát skončil svět spravedlnosti. Toho, v co jsem věřil, že každý každému pomáhá, že pravda zvítězí a že to přeci není možné. Dnes to vidím jako veliké pozitivum a jak říkám, vše má v životě nějaký smysl. A toto mělo smysl ten, že jsem musel nastoupit do práce a dělat brigády. Musel jsem se naučit vydělávat peníze, vážit si hodnoty peněz. Měl jsem svůj sen a zatím jsem si šel.